Ahoj, zdravím vás. Poslední dobou mi to přijde, že si furt jakoby stěžuju. Ale to se nedá. Tohle je lom, kousek od Plzně, kde jsme ještě z dřívějších dob, někdy před 20 lety, jezdili na tajňačku kempovat. Pro nás to byla tenkrát Amerika. Byl to tady docela střežen, takže jsme fakt se museli pohybovat tiše, skrytě. A museli jsme to dělat tak, aby nikdo nevěděl, že tu jsme. A po našem odchodu, aby nikdo nepřišel na to, že jsme tady byli. Právě z toho důvodu, že by to mohli začít víc hlídat, víc prozkoumávat břehy a tak. Bylo tady super koupání a takový super schovky. Samozřejmě, že teď sem jezdí taky spousty lidí. A už se teda nechovají skrytě. A už po nich nezůstává nulová stopa, jako po nás. Nechápu, když takovýhle hovado sem přitáhne dvoukilovou flašku s pitím, že pak těch 20 nebo 30 gramů, kolik má prázdná flaška, nedokáže dotáhnout zpátky do civilizace. Odvést si ten bordel sebou. Bordel, flašky, střepy. Všude, kam se podívám. Ještě před nějakýma rokama se sem mohl zajet autem a takový bordel tady nebyl. To parkovali až tady nahoře, ale pak to dole zatarasili a bordelu stále přibývá. Někdo měl snahu to tady vyčistit. Tady byly všude flašky, nedopalky a něco všechno. Takže je vidět, že tady někdo řádil, takový trošku vědomělej, že to je pozbírám do pytlů. Já taky sbírám do takovýchhle modrých pytlů a aspoň to dotáhnu do města. Když to nechají tady, tak je to hovno. A tady na místě, ze kterého jsme skákali, tamhle z toho kamene, nebo tamhle z toho kamene, nebo byl rozběh tady ze zhora. Je to docela výška, další skákací místo je tam. Dole je velká hloubka, ale chtělo to trochu odvahy, teď už bych to asi nedal. Takže tady na tom vyhlídkovém místě si nějaký makáči udělali takový posezení. Tohle beru, tohle taky beru. Já nevím. Ale udělat takovýhle brutální zářez, by mu tam držela stolička, když se to dá vyřešit úplně jednoduše. A to samý tady. Já nevím. No. Tady prostě si vyčistili kousek. Beru to, jako tohle místo už před 20 lety bylo hodně navštěvovan. Ale kdy po nás nezůstala takováhle opičárna, jako je tady. No, prostě asi jsme jiný. Takže máme taky pěkná hromádka bordelu. Pak mi to fascinuje, jak lidi dokážou z pěkného místa udělat takovýhle humus. Tady těch lomů je víc. Je tady ještě jeden menší zatopený a potom dva velký, který zatopen nejsou. A ještě si pamatuju, kdy tady bylo oplocení a tady dole byly takové jako trezory na výbušniny, který používal lom. Vím, že jsme okolo toho chodili po špičkách. No, tyhle ty ještě jsou zavřen, nevypáčen. A tamhle ten už někdo vyrval. Tady ten už někdo vyrval a odtáhl do šrotu a ten šrot teprve čeká. A to nebylo moc velký, ale na těch pár kusů dynamitu to stačilo, takže tady měli oddělen. Jsou předtím udělan i zástěny, aby ty trosky moc nelítaly daleko. A tady to bylo zavřen, tady bylo pletivo, takhle dokola.
A tadyhle byla, tyjo, teď je nějaká rozvodná ta krabice. A tady bylo jedno čidlo, tam bylo druhý čidlo, tyjo, a dál už si to nějak moc nevybavuju. Vím, že to bylo, že byly čidla i nahoru, ale tam už potom nejsou žádný stopy, tam to asi někdo ukrat. No, každopádně, tady byly takový sila, nebo jsou takový sila, kde se nasypával štěrk. Tam byly takový šupny, ale je tam i vidět. Ale ty nástavby už jsou v prdeli, to už někdo ukrat. Hodně to tady využívají surfaři, což je vidět, že jo. Všude prkna, prostě bordel. Po nádherný, dámhle se prolejzat. Bylo to super prostě. Pro nás to byla Amerika, v zimě super bruslení. Tadyhle to má nový majitel lomu oplocen. Dál už se blbě dostává. A tamhle je ten menší. A nepůjdu. Tam asi bordel nebude, tam byl vždycky špatný přístup, ale koupání bylo super, takový hodně, hodně nenápadný. No, já jsem takový povzdech, že já vůbec lezu do toho lesa, vždycky přijdu na strany jenom. Tak zdára.